Velociraptor, Deinonychus, Mikroraptor či Dromaeosaurus. Ti všichni mají něco společné. Všichni totiž patří do čeledi Dromaeosauridae, což byly teropodní dinosauři, obývající prehistorickou planetu Zemi. Dnešní video se zaměřuje právě na ně. Nejdříve zmíním jejich společné a typické znaky a poté vám představím několik zajímavých zástupců. Tito masožravci se objevili možná už na konci jury. Rozkvět u nich ale probíhal až v období spodní a svrchní křídy, asi před 130 až 66 miliony let. O jejich někdejším úspěchu vypovídá třeba to, že byli rozšíření prakticky po celém světě. Přitom nepotřebovali být velcí. Většina z nich dorůstala velmi drobných rozměrů až střední velikosti. Měli ale jiné výhody. Nejvýraznějším znakem byl srpovitý dráp na druhém prstu zadních končetin. Proto se jim říká srpodrápí lovci. Šlo o nástroj k přidržování kořisti a také ke šplhání po stromech. Dříve se mělo za to, že dráp byl určený na sekání a párání obětí, nicméně pohled na dromaeosauridy se už dost změnil. V kombinaci s rychlým během u některých z nich zvládli pronásledovat kořist, která mohla být mnohem větší než oni sami. U teropodů jsme také zvyklí, že měli velmi malé přední končetiny, což u dromaeosauridů neplatilo. Sloužili tedy jako další důležité zbraně. Typickým znakem bylo i opeření, a to hlavně na pažích a na ocase. Dále bylo možná celé jejich tělo pokryto jakýmsi prachovým peřím. To napovídá, že peří u nich sloužilo hlavně jako tepelná izolace. Dalším využitím byla i vnitrodruhová signalizace. Led byl opravdovou vzácností. Snad jedině Mikroraptor dokázal vykonávat klouzavý led. Měl totiž 4 křídla. V poslední době se hodně lidí přiklání k názoru, že opeření byli všichni dromaeosauridi. Nejen ti malí, existují i důkazy o opeření Velociraptora a Dakotaraptora. Zároveň je to důkaz o blízké příbuznosti dromaeosauridů s ptáky. Čeleď dostala jméno po prvním objeveném zástupci, kterým byl Dromaeosaurus, a to už v roce 1922, tedy před 100 lety. A právě s ním začneme. Žil ve svrchní křídě v Severní Americe a dosahoval menších rozměrů. Délka asi nepřekročila 2 metry. Byl mohutněji stavěný než ostatní dromaeosauridi. Důležitou zbraní u něj byly čelisti, které při lovu uplatňoval více než srpovité drápy. Jako většina raptorů byl obdařen skvělým čichem. Prostředí sdílel s ceratopsidy, hadrosauridy a také s tyrannosauridy, jako Daspletosaurus a Gorgosaurus. V podobné době žil v Severní Americe také Bambiraptor. Měřil asi jen 1,3 metru a vážil jen 5 kg. Máme velmi dobře zachovanou kostru tohoto dravce. Dlouhé zadní končetiny sloužily k rychlému běhu a přední končetiny měly uchopovací funkci. Bambiraptor se zároveň mohl chlubit jedním z největších mozků v poměru k tělu ze všech dinosaurů. Jeho encefalizační kvocient dosahoval hodnoty 12,5 až 13,8. Znamená to, že inteligencí konkuroval nebo dokonce překonával Troodona a všechny další dinosaury. Pyroraptor žil o něco později ve Francii. Nálezy dromaeosauridů jsou v Evropě sice vzácné, přesto zde ale žili. Pyroraptor měřil 2,5 metru a řadil se tak ke středně velkým teropodům. Jeho fosílie se nalezly po lesním požáru, proto byl pojmenován jako ohnivý zloděj Pyroraptor. Ve svrchní křídě žil i Velociraptor, tentokrát v Mongolsku. Měřil 2 metry a byl to štíhle stavěný, rychlý a mrštný teropod. Hlavními zbraněmi u něj byly ostré zuby v čelistech a srpovité drápy. Disponoval také velmi dobrým sluchem. Zajímavostí je i pernatý pokryv těla. Teorie, že velociraptoři lovili ve smečkách, je zpochybňovaná kvůli nedostatku důkazů. Na kořist, jako byl protoceratops a mláďata oviraptora či jiných bíložravců, by mohl stačit i jeden velociraptor. Svrchnokřídové dromaeosauridy jsme si už ukázali. Teď je čas na ty starší, spodnokřídové. Začněme u jednoho z nejstarších z nich, u Sinornithosaura. Žil před 125 miliony let v Číně. Bylo u něj dokázáno opeření, sloužící k tepelné izolaci. A ačkoliv se hodně podobal ptákům, asi nedovedl létat.
Za to ale zvládal aktivně lovit menší obratlovce. Sám přitom byl dost malý, dlouhý okolo metru a těžký 3 kila. Srpovité drápy používal nejen při lovu, ale i při šplhání po stromech. Synornithosaurus měl možná v zubech jedové kanálky. Jeho zuby se navíc podobaly hadím zubům. Přestože existuje teorie, že byl jedovatý, hodně vědců to odmítá. Přibližně ve stejnou dobu obýval Utahraptor Severní Ameriku. Důležitý je hlavně tím, že to byl největší dromeosaurid vůbec. Dosahoval délky 7 metrů a hmotnosti mezi čtvrt až víc než půl tunou. Měl robustní stavbu těla a kromě srpovitého drápu se hodně spoléhal na své čelisti. Kvůli své velikosti nebyl tak rychlý a pravděpodobně tak útočil ze zálohy. Kořistí mu byly iguanodonti a terizinosauři. Nakonec vám ukážu dromeosaurida, který si podle mě zaslouží největší pozornost. To byl Deinonychus, žijící ve spodní křídě v Severní Americe. Měřil 3 až 4 metry a vážil vyšší desítky kilogramů, možná dokonce 100. Měl srpovité drápy, silné přední končetiny a čelisti. To všechno lze považovat za účinné zbraně. Zároveň zřejmě běhal velmi rychle. Pravděpodobně lovil ve smečkách, proto zvládl ulovit i o dost větší kořist, jako byl Tenontosaurus. Jeho kostra se anatomicky podobala kostrám ptáků. To přivedlo vědce k myšlence, že dinosauři jsou příbuzní s ptáky. Objevem Deinonycha, tedy koncem 60. let 20. století, začala takzvaná dinosauří renesance. Proces, při němž se změnil pohled vědců na dinosaury. Předtím si vědci obecně mysleli, že dinosauři byli neúspěšní a pomalí ještěři. Po něm už na ně bylo a stále je pohlíženo jako na úspěšné tvory blízké ptákům. A úspěšní rozhodně byli, jak dokládá například i čeleď Dromaeosauridae. Pokud se vám tohle video líbilo, dejte like a přihlašte odběr k tomuto kanálu. U dalších videí, čus!